Jana, můžu si nabídnout tvůj koblu, na tu jsem docela zvědavá. Tady jsou karty. Tak to nechci, já jsem chtěla od tebe koblihu. Od Jany, já jsem dělala tady koblihu. To není jako přikrytý, že se to nesmí, to jenom aby na to nepadal. tak si Tady jsou taky koblížky, ke Gregovi, vemte si. Jsme jako pekárny, on mě zavříno. Já si říkám, bohužel máme nic. Tady je batoh, vemte si tam, co chcete. Já jsem pek včera, Pavle. Pek, no jo, dobře. Já jsem koupila, já jsem nepekla. To je galerie, viď? Pěkný, no. Pěkný tady. Viděl jsi ho, hele. Kde je ten kotik? To vysvětlil. No jistě, když máš ten... Já tam nebudu běhat, nebudu nejdu. My se jinak nedáš. Ty chodíš mít furt přeřezávat. A co to na mě svede? My jsme jeli nahoře a všechno to hodil do mrazáku. Ne, že když jsi nechtěla ty. Ne, já mu říkám, dám si trnici a jeli to. To je zmražený, říkám, no než tam dojdeme, tak to rozmrzneme. No, jste to naházeli do mrazáku. Než se to ohřeje. Než se to ohřeje, tak tady něco nastudovat. Tady, pátek, zavolá, že jednou účtě. Tak se to ohřeje. Tak to končí.